Vítám vás u dalšího videa. Takže dneska to bude s Fábiema. Teďka vám ukážu, jak jsme dělali. Já jsem teďka na pistáciový Fábii, který jsem dal bráchovi. Dělal olej, olejový filtr, vzduchový filtr a svíčky. Ovšem jediný, co jsem vám, ukážu vám z toho fotky. A pak vám ukážu krakový menší prostřih, jak vyndávám svíčku. Jednu a tam dám druhou, nebo respektive jak už tam montuju tu novou. Fotky byly tam původně šampionky, originál od Škodovky, já jsem dal brisky, ale ty šampionky jsem si nechal. Škodovácký, fabrický. A ty tam nebyly 200 000 v tom motoru. Ty tam prostě někdo si dal tu práci a sehnal fabrický palky škodovácký. Já jsem tady svíčky vyměnil, takže ten motor občas cuká, když je studený. Pak se tak za 2-3 minuty ohřeje a už to běží normálně plynule. No pak jsem vám tam dal ještě vlastně video, jak ten motor krásně běží. Jak ještě běží ten můj a ještě vám sem dám fotky s tou mojí modrou Fábií. Jsem na ní čistil lakovaný díly vlastně v motorovém prostoru a pak jsem na ní čistil kryt baterky a airbox a výko ventilu, to bylo teda hodně zasviněný, tak to jsem taky vyčistil. Zapalovací lištu jsem nečistil a jinak svíčky jsou tam už nový, takže ty u ní měnit nebudeme. Takže teďka si užijte ty prostřihy, uvidíte tam fotky, všechno a jak běží i ta moje modrá Fábie, která má nalitá, to je ta volítaná, 438 tisíc, už skoro 9 tisíc. No a teďkonc ještě vám ukážu tedy to, co jste ještě neviděli, jo. Už jste viděli, jak se mění svíčka, ukázal jsem jednu svíčku, jaký tam jenom dám. To je, co je na tom složitýho, povolit, vyšrobovat, vzít novou, zašrobovat a utáhnout. A každý to chce vidět, jak se to dělá. No a dneska vám ukážu, jak se dělá ten zbytek, jak se mění vzduchový filtr, jak se mění olejový filtr, jak se mění olej. Jo, takže tak. To je ze včerejška, jsem poučený, protože měnit ten olej byl docela pakárna, navzdory tomu, že ten olej tam byl něco přes 5000 km, jak jsem se rozhodl, že už na motor tak dlouho neběžel, několik let, takže ten olej vyměním v té pistácový Fábii. No ale ty vole, normálně to byla pakárna. Povolit ten filtr, ty vole, to byla práce jako svině. Jsem vzal siky, hasák, pak jsem to zapíchal šroubovák, no a pak po hodině asi jsem ho povolil. A to samý ten šroub, ty svině na mě vyzrály v tom VVčku, oni už začali dávat do těch škodovek torxy na vypouštění oleje. Normálně předtím u Felicie byla 19 klíč šroub a tady už je normálně na torx. No to jsou hajzlové, takže jsem ještě musel jít ke známému, který mi prodal ty dvě Fábie, k kamarádovi, aby mi půjčil Gulu, kde má torxy, ty vole, no, takový obrovský. No takže to je fakt zrada normálně, takže příště to předělám normálně na ty 19 klíče normálně s Felicie, ty vany, kašlu na to. Takže vám dneska ukážu a snad se vám to bude líbit. No a jinak vám děkuju za ty všechny zhlédnutí, lajky a komentáře u předchozího videa, kde jsem vám představoval tu volítanou Fábii, která má na to těch 438 tisíc, protože já si myslím, že to je docela hezký, jako ty vole, jako tu, týka 3700 zhlédnutí, že je to čtvrtý nejvíc sledovaný video na kanále, předtím jsou jenom 3 videa s motokolem, takže já si myslím, že za chvilku se to video vyšvihne ještě na tyhle videa, až to bude vlastně to hlavní téma, to je mě furt zajímalo vlastně, o čem mám natáčet, jestli o babetách, o pionýrech, o botách, o autech. A ty auto vás zajímají a toto skutečně jako se moc často nevidí, takováhle Fábie. Nebo teda tam někdo psal, že to má kdekdo, akorát, že to je stočený, ano, to je pravda. V Ačkách běžná praxe a v autoesa, no a tady taky jako, takže tady to není stočený, tady prostě s tím jezdí jen jeden člověk. A proto, jo, to má tolik na to. A ten motor má životnost prostě 250 000 km, takže za chvilku to auto prostě už se vojede dvakrát. Na tom motoru se nikdy nic nedělalo, to je prdel, no. Prostě nesmrtelný auto, no. Snad teda. Takže uděláme ty volejíčky, tu volej teda, v převodovce jsem ho neměnil, nebudu měnit. Uvidíme, jestli ho budeme někdy měnit. Tam je pěkný výpušťák náhodou na klíče, na dva šroubky na klíč. To se mi líbilo, no. Tak uvidíte, no, takže sám ozvu, až si to ukážem. Začneme olejem, pak si ještě vyměníme vzduchový filtr. Takže se mějte a čus.
Tak, takže tady máme šroub, je to Torx, nebo Imbus. Teď povolu to Imbusem, protože nic jiného mi tam nepasuje. Takže já to teďka jdu povolit aktuálně, takže si vám to ukážu. Jak se to hezky povoluje. Jinak jsem to zvednul hevírkem malinkým za nápravnici, jo? Vždycky to tak dělám, nevím jak to děláte vy, ale já to dělám za nápravnicu. Hotovo. Teď nevím, proč to jako dotahuju, jo? Teďka musím vytáhnout ten vořek, což bude úplně jako super složitá věc. Pro všude chčí je ven. No a to nic, já to povoluju. Píčo, ale to je nevařící ten volej. Tak já to nechám týc přes ten voříšek. Ještě kousek a už to vyteče ven. Ty píčo, tady to je ale vařící jako kráv. No a už mi to spadlo do toho oleje. To je bezvadný. A je to v prdeli, no, takže já pak budu muset vylovit ten vořek. Já ten volej stejně přelil do jiného kanistru. Takže tak, no. Tak kde to bude? Mohl bych tam ještě zkusit hrábnout. Píčo, a to je tak vařící ten volej, že to dělat nebudu. Se nechci opařit hnáty. Takže já to pak zkusím najít magnetem. A tak dále, no. Takže se mějte. A ozvu se vám u olejového filtru. Tam byl 3 roky. A jezdí to líp než tamto? O trošičku, a ten motor je úplně stejný vlastně. No, jasný, ale tady to bylo servisovaný v tom autorizovaném servisu, takže i když to má víc na to, to jezdí líp. No jak demontuju ten filtr, jak tam dávám novej. To musíš, jo? Ne, tak vždycky to někdo, vždycky to každý chce vidět, tak se to... Jo, ten mám v té krabičce, no to je jedno, ten starý, ten se stejně vyhodí. Telefon ne, jenom ten filtr. Ale telefon ne. Ne? Kdy ho ukradl, když jsi říkal minule? To je. Tak uvidíme. No, by to chtělo taky stativ, ty vole, si někdy koupit. Stativ. Bez stativu se natáčí hodně na píču, ty. Můžeš mi to podržet, ty vole, bys mu být asistent dneska. Kráva, budu youtuber. Jo. Musíš mít ten větej volej a namáznout tu gumičku vždycky. Tak. Koho tam dáš zpátky. Ještě se do montérek. A vždycky to dotahuji jenom rukou, abych to ještě povolil příště. I ono většinou nikdy už příště není. No to stačí. Asi. Když to mě nějaký hadr, to je jedno. To stačí. Tak to můžeme vypnout. 10.40 od Divinolu, jako do tý minulý, jsem úplně to samý. Tak to vylejeme úplně všude. Jsem se prodíval, proč je kolem toho ta dírka dole, ale teďka už to vím. Jako když nějaká polika, ty vole. To je šílený. Hop, hop, hop. No hop, dělej. Dej. Ta polika, ty vole, co? Ta fábě. Toho oleja. Já přestanu a podívám se, kolik mi tam ještě zbylo. Neupomala se zakuckala, ty vole. Tak. 2 litry. Pak ještě, že je tam ta dírka, ty vole. No, dobrý.
Jak za mlado? Tu už to točím. Tak a nakonec, jako finále, dáme vzduchový filtr. Tady ty svíčky už jsou, tak jenom vzducháč. Tady máte také 4 šruby. Povolíte. Tady je jeden, tam se blbě leze, vždycky. A už jste mohli slyšet, že už jsme ho povolili. Konečně, jako je to pakárna. To je nějakou Felice, u Felice já jsem tam měl mnohem radši, tam máte takový 4 cvočky, ty prostě odklopíte a jednoduše to uděláte, no, tady to zase až tak jednoduchý není. Tady je další šrub. Tak tady máme, kde to odklopíme, dáme to takhle bokem, tak tady vytáhneme starou ložku, můžeme vidět tady. To je ještě horší než u té minulý Fabie. Ty vole, to je teda šílený. Tak tady máme nový filtr, olejový, teda olejový vzduchový. Otevřem, ten dáme taky nový. Hop. No. Tak takovýhle je zhruba rozdíl. Vám ukážu ty lamelky, jo. No, to je docela rozdíl. Takže takhle to vyfotíme. Tak. Tady ten filtr tam dáme pryč. Dáme místo něho nový. Pěkně funglovku. Tak, my jsme měli. Zadekujem, dotáhnem šrouby a pak vám ještě ukážu kontrolu oleje. Tak, výměnu provedeme tady u této nové měrky, kterou jsem musel sehnat v autorizovaném servisu, jak jsem říkal. Podíváme se zde na olej, nebo respektive já si ji takhle utřu do hadru, pak s jednou rukou se to dělá strašně špatně. Majka je takhle suchá, to vidíte. To se pokusím jí dát zpátky. Tak teďka si pokusíme zase vytáhnout. A zjistíme, že tam chybí takhle olej. Takže tenhle olej dolejeme zase z tohohle množství. A bude to úplně všechno. Budeme mít dolitej olej na maximum. Docela jednoduchý postup, že? No, takže to doleju, abych to měl na max, na měrce. A je jasný, že bude nějaká spotřeba oleje, tak to doleju a budeme vidět. Olej, jo, když to zaostří, je na max. Na měrce, že to zandáme zpátky. Ještě jednou to nakopnu. Po vyměně toho vzduchového filtříku a všeho. Jaká byla pouť? Pouť byla úplně na piču, hele. Dneska tady mám samý návštěvy, ty vole. Dneska jsem přijel ten nejmenovaný kolega s tady s nejmenovanou motorkou. Já se jmenuje Bekeli 125. Že jo? Nebo možná Benelli, ale já myslím, že Bekeli. To. No a teďka to nakopnu ještě jednou. Podívej se, co to má. A když praští z dverma, tak to má to zapnout. Ale to víš, ale to není elektrice, bo. Já si myslím, že běží jak za mlada. Že by výměna všeho okolo se povedla, až tam bude 450 tisíc, tak tam na ten plastový hnusný kryt. To je asi všechno, co bych tomu dodal. Že jo. Pak na konci videa natočíme konec videa. Ještě. Jak mi to furt hlásí, servisní inspekci.
že budu muset k někomu, kdo má diagnostiku, aby mi to vymazal. Já prostě do autorizovaného servisu nepojedu. Dá to krásně do otáček, nehoupe se volnoběh, jako to mají Fabie ve zvyku. Takže já si myslím, že je úplně perfektní, jako povedený. Na to chcípnu a bude klid. Takže teďka jsem v autě a je konec videa. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo a doufám, že by mi aspoň z půlky takový pozitivní ohlasy, jako mě o to minulý, kde jsme si Fabinku představili, že jo? V jakým je pěkným stavu a tak. Protože jako já si myslím, že je to dobrý. A hlavně, co je dobrý, je taky to, jste mohli slyšet v tom videu, jak jsem to startoval, že vlastně v tom motoru už necvakají ty hydroštěji po výměně oleje. Ten olej je tam, tam je, byla cedulka pověšená na hadičce od vody a ten byl do 17. roce měněný, 2017. Při nájezdu 433 tisíc, takže před 5 tisícem, takže já jsem ho po více jak 5 tisících a 3 letech vyměnil. Já je tam novej a mám radost. Tady tady mám stromeček, opět v barvě auta, dokrát je to Wunderbaum, New Car, jo. Mím vlastně i pistácový stromeček, nějaký tropický, do pistácový Fabie. No ale já jsem s Fabií spokojený a už jsem s ní jezdil 725 km za 8 dní. A můžu říct, že jezdí hezky, jezdí dokonce líp než ta pistáciová, ten motor táhne líp od spoda, je pružnější než u té Fabie, co má na to 203 tisíc, takže je to docela zajímavý. No, takže to je všechno, s tuto Fabií neuvidíte asi v podstatě nic, nebo takhle, budeme na ní připravovat kola na zimu, už mám plecháče, ty by k ní, jsou na ní hodně pěkný zimní gumy na těch plecháčích, takže ty se vlastně ty plecháče obrusí na stříkají aspoň na černo a možná si koupím nějaký poklice na to bílý, samozřejmě se do bílé barvy. A pak budeme dělat tyhle kola, co jsou tam ty hliníky, zase na léto. Ty jsou docela ošklivý, takže s nich uděláme nějaký hezčí. To je asi všechno. No a jinak všechno funguje, jediné co se vysralo za tu dobu už je zámek teda na víčku nádrže. Je už víčko nádrže nejde uzamknout. Od minulého tankování jsem myslel, že mám odemklý to víčko. Takže šlo normálně povolit, nepřetáčelo se, jak jsem tam dal klíč a zkusil jsem otočit a vyndat a furt to šlo normálně povolit. Takže zničený ten zámek, takže je to jako na Felice, je to jediné, co mi štve. Nějak je to, takže se koupí možná nový víčko na drže, na Fabinku a jinak je to všechno, jinak Fabie funguje krásně. Volej je dobrý, zátka je dobrá, filtr je dobrý, olejový a vzduchový taky a svíčky byly taky měněný. No a to je všechno. Všechno jste viděli. Včera to teda bylo úplně na prd, jo, všechno uspěchaný, tak jsem za prvý pospíchal a za druhý tam byli 4 kamarádi ke mně přijíždějí postupně, ještě s nějakýma svýma známejma, takže jsem měl do toho ještě návštěvy, takže mi aspoň někdo občas pomohl natáčet a bylo takový uspěchaný na rychlo, no, já mám rád, když na to natáčení klid, ale výměnu oleje zvládne každý z vás, protože to není žádný problém u jakýkoliv auta. Pokud se nebavím o nějaký 8-válcový korvetě, tak to není problém si doma vyměnit olej. No a jinak už nebudu dělat jako Fabia vlogy, jako klasický, ani Pincek vlogy, ani Felicia vlogy, ani jakýkoliv jiný vlogy, protože jsem zjistil, že prostě, když to napíšu normální název, přímo co v tom videu bude, jakože teďka tuto video se bude jmenovat Škoda Fabia 1.4 MPI výměna olejů, filtrů, svíček, tak, že to můžete brát částečně s rezervou v úvozovkách jako návod. Stejně kdo se dívá, tak ví, jak se to dělá, na tom není co pokazit. No a to je všechno. Ještě co se týče toho oleje, tak teda 10W40, celé do Felice, do Fabie, 1.3, 1.4, pokud je to v pohodě. A musí se vždycky mít aspoň těsnění, nebo i celá zátka na vypouštění, vždycky olejový filtr a náplň tady olejová do toho motoru je 4 litry. A vám se tam z pravidla 4 litry nevejdu, to něco bude v čerpadle, něco může být někde v kanálách, ve motoru, v klikovce, nějaký ten volej v lágrách a podobně, takže vám se tam možná vejde třeba 3,7, 3,6, není problém. Takže asi takhle, no. Pak vždycky musíte nastartovat, aby se ten volej dostal do filtru, aby se proběhl celý ten okruh toho mazání novým olejem. A pak vám z pravidla ten olej ubyde. A pokud máte, což to neplatí pro Felice a Fabie, ale
protože tam to olejový čidlo je na okrasu, to nikdy fakt nefunguje, jsem slyšel. A mně se to potvrdilo, takže normálně u normálního auta, kdybyste ho nastartovali, by se vám rozlilo na nějakou vteřinku mazání. A pak by už by se asi natlakovalo to čerpadlo, už by to bylo v cajku. Takže tak, a u Fabie a u Feldy se vám to nestane. U Fabie se vám to nestane, to je tam je ta kontrolka softwarově utlumená do 2000 na volnoběh. A u Felice se vám to nestane, protože tam zase nefunguje olejový ten, jo, olejový čidlo nefunguje vůbec u Feldy, jo, takže asi tak. Všem pokud se vám ružné mazání u Fabie z ničeho nic, tak to většinou není ztrátou oleje, ale tím, že prostě v hajzlu ta kabeláž, ten svazek v motorovém prostoru, to většinou bývá takhle. Tak, to je všechno, mějte se, těšte se na další videa, moc toho teda nebude teďka, protože není o čem natáčet a budu se pokoušet občas nějaký video vydat o něčem. Ať ještě na pistácový budeme dělat vlnovec a vodní pumpu přetěsňovat a nový gumy na zimu, by to chtělo a poklice. A příští rok taky na to se na nějaký hliníky na léto, to by bylo ideální. Takže se mějte, smějte, jezděte s Fabiema, s Feliciema, s 1.3, 1.4, užívejte si to a čus.